Zprávy z Uherskobrodska nechybí ani tento týden a právě začínají. Do rekonstrukce vzácné fresky se pustili v Uherském Brodě. Nové opravy se totiž dočká středověká malba v Kunovické kapli zdejšího panského domu. Poslední neodbornou opravu z poloviny minulého století teď pomáhají napravit moderní technologie. Panský dům je rozsáhlá barokní budova s dosud dochovaným a velmi hodnotným goticko-renesančním jádrem. Do něj patří i Kunovická kaple. A právě tady se nachází tři odkryté figurální malby, které byly kdysi pravděpodobně součástí rozsáhlejšího malířského cyklu. Ta freska pochází z počátku 16. století. Původně to byl rozsáhlejší komplex několika fresek, ale ta dochovaná je pouze jedna část a na té je vidět hlava Ježíše, Panny Marie a svatého Jana. Vzácná freska už ale byla po jejím objevení ve 40. letech minulého století rekonstruována. Tehdy ale ne zcela odborně. To také zanechalo své následky. Tam došlo k odstranění vlastně těch původních maleb a k těm nešetrným zásahům, takže dnes se vlastně vracíme při těch nových technologických postupech znovu k té rekonstrukci a snahou je obnovit ji do co nejpůvodnější podoby. Freska Kunovické kaple panského domu v Uherském Brodě patří jednoznačně k nejhodnotnějším uměleckým odkazům minulosti, které se ve městě nachází. Tady ta malba je opravdu asi jedním z tím nejhodnotnějším dílem, které tady v této podobě máme, protože opravdu se jedná o pozdně gotickou záležitost tady v rámci celého historického jádra města. Rekonstrukce vzácné fresky je podpořena z prostředků Ministerstva kultury. Celkové náklady na opravu historické malby budou téměř 60 tisíc korun. Večer sokolných světel. Tak se jmenovala akce, která vzpomínala na 13 uherskobrodských sokolů popravených za druhé světové války. V pátek večer na ni dorazilo několik desítek lidí, kteří se zapojili do lampionového průvodu. Děti i dospělí se v pátek připojili k pietní akci, která vzpomínala především na sokoly popravené za druhé světové války. Dneska na večer tady proběhla vzpomínková akce při příležitosti 8. října, který je nazýván, nebo respektive který slavíme jako památný den sokolstva. A tady tento den vlastně vzniknul na počest padlých a umučených sokolů za druhé světové války. 8. říjen roku 1941 byl pro sokoly zlomový, protože ten den byla jejich organizace zakázána. Mezi těmi, kteří položili život za svobodu, bylo i 13 uherskobrodských sokolů. Současně mladí lidé nebo mládež tělovýchovnou jednotu Sokol samozřejmě zná, protože dělá řadu aktivit ve městě, ale málo kdo z nich už ví, jak pohnutou historii tato organizace má, a to samozřejmě je určitě nutné neustále připomínat. Tělocvičná jednota Sokol spolu s braným oddílem generála Luži vyrazila od Sokolovny na náměstí, kde se uskutečnil pietní akt a symbolické vypouštění lodiček na hladinu Kašny. Ta akce se celorepublikově koná asi 5 let a my jsme se k této akci připojili poprvé loni, takže vlastně pro Uherský Brod to znamená druhý ročník. Sokol umožňuje sportovní vyžití veřejnosti všech věkových skupin. V současné době sdružuje asi 400 členů, od těch nejmenších až po seniory. Nevšední výstavu pořádá v těchto dnech knihovna Františka Kožíka. Své romantické dílo tady vystavuje fotografka Miriam Prokopová. Na více než 20 velkoformátových fotografiích zachycuje portréty nejen v zrcadlech. Romantické výstavy z díla fotografky Miriam Prokopové měli možnost vidět návštěvníci nejedné galerie. Pro svou křehkost a osobitost si fotografie Miriam Prokopové vybrala k prezentaci i nová galerie knihovny Františka Kožíka. Otevřít vlastně tu výstavu široké veřejnosti, to už byla jenom otázka domluvy. A s paní Prokopovou se jednalo ohromně. Byla ráda, byla nadšená, že své fotografie může ukázat ještě dalším lidem. Výstava s názvem Portrét nejen v zrcadlech odráží v plné míře autorčinu romantickou povahu. Pěkná zákoutí vyhledává Miriam Prokopová pravidelně do všech svých uměleckých projektů a přednost dává vždy přirozenému světlu. Spíš mě inspirují pěkná zákoutí. Romantická zákoutí i ve městě. I když těch ubývá, jak nám města modernizují, tak se ztrácí poezie. Málo kdo asi ví, že modelky ze svých portrétů si autorka sama líčí. Vyrábí pro ně i originální doplňky a nejednou už ušila pro svůj projekt i celou garderobu. A to mě velmi baví, učesat i vlastně nalíčit, takže dnes doma mám krabice šminku,
krabice různých ozdob, elfské šperky, ale i docela krásné šaty, které můžu nabízet. Modelky vybírá fotografka také po svém. Kromě přirozené krásy klade důraz i na povahu dívek. Když s někým fotografujete svůj vlastní projekt, tak on čas běží a někdy to není ani moc pohodlné pro ně, takže musí zvládat zimu, musí zvládat třeba prostředí venku v přírodě, kde může být tráva, kopřivy. V současné době pracuje fotografka a učitelka španělštiny Miriam Prokopová na svém dalším projektu. Ten má být opět romantický, na pozadí některých našich známých zámků. Děkuji vám za pozornost, milí diváci, přeji vám krásný zbytek dne.